Londýn 7. července 2005. Hlavním tématem ranních zpráv je výběr Londýna coby pořadatelského města olympijských her v roce 2012. Pořadatelským městem se stává Londýn. Každý mluvil o pořádání olympijských her. Když jsme zjistili, že budeme hostit olympijské hry, v práci všichni slavili. Během ranní dopravní špičky však byli obyvatelé Londýna bez varování napadeni. Do města přijeli 4 teroristé. Jejich cílem je zabít a zranit co nejvíce lidí, kteří jsou na cestě do práce. Vím, jak zní výbuch bomby. Není to jako, když vám vystřelí do výfuku. Ten zvuk proniká do morku kosti. Výbuch zranil 700 nevinných lidí a 52 lidí zabil. Vykliďte tuto silnici, prosím. Je to první sebevražedný útok na Británii. V jednu chvíli něco děláte a najednou bang. Mysleli jsme, že hoří ten zápach. Všichni mysleli, že umřeme. Uvidíte muže a ženy, kteří útoky přežili a ti jejichž milovaní zahynuli. Poprvé po události podrobně vylíčí, co prožívali. Při tom výbuchu umřeli lidé. Byl to úplně obyčejný den. Úplně obyčejný den. Seznámíme vás s příběhem atentátníků, kdo byli a odkud pocházeli. Jsme ve válce a já jsem voják. Vy budete naším cílem. Na základě informací zrekonstruujeme poslední hodiny útočníků. Nyní vážnost situace okusíte na vlastní kůži. Někdy v noci 6. července 2005 se v Yorkshireu sešla skupina mladých mužů. Pojedou asi 300 kilometrů na jih do Londýna. Jejich cesta začíná v tajnosti a končí krveprolitím, které se dostane na přední stránky novin z celého světa. Před odjezdem musí udělat ještě jednu zastávku. Míří do bytu v čísle 18 na Alexander Grove, v oblasti Hyde Parku v Leedsu. Nevíme, v kolik hodin tam dorazili, ale je zřejmé, že tato zastávka byla nezbytná. Tito tři muži jsou islámští extrémisté, v bytě je továrna na výbušniny. Muži se chystají zaútočit na zemi, v níž vyrostli. Jejich zbraní je po domácku vyrobená výbušnina peroxid acetonu. Kvůli její ničivé síle se jí někde říká Matka Satanova. Výbušnina je citlivá a musí být uchována v chladu. Pomalu, člověče, pomalu. Muži balí své bomby do chladicích boxů. Čeká je dlouhá, pomalá cesta na jih. Cestují autem, které si půjčil 22-letý Shehzad Tanvir. Je to syn palestinských přistěhovalců. Narodil se v Bradfordu, vyrostl v Leedsu a na univerzitě studuje sportovní vědu. Nejmladším členem skupiny je 18-letý Hasib Hussain. Narodil se v Leedsu v pákistánské rodině. V roce 2003 odešel ze školy a začal se věnovat náboženství. Hussain i Tanvir byli nadšení sportovci. Přátelé uvedli, že večer před poslední cestou spolu dokonce hráli kriket. Vůdcem skupiny je nejstarší Mohamed Siddiq Khan. Jemu 30 let, má vysokoškolský titul a pracuje jako asistent učitele v Leedsu. Věnuje se mladým lidem ze sociálně znevýhodněných čtvrtí v Leedsu a je mentorem mladých chlapců. Khan je ženatý a má malou dcerku. Jeho žena čeká další dítě. Díky takovému dvojímu životu by v něm nikdo nehledal vůdce prvních sebevražedných útočníků, kteří chtějí udeřit na Británii. Posloucháte BBC Radio 5 Live.
U mikrofonu Doni Rafaelová. Po oslavách v Singapuru nás čeká mnoho práce, aby se londýnská olympiáda a paraolympiáda v roce 2012 staly skutečností. Londýn porazil Paříž, která byla favoritem. V 7 hodin ráno jsou teroristé nedaleko Londýna. Město se pomalu probouzí k životu. Nechci vás hned po ránu strašit, ale od jihovýchodu se sem blíží pořádný déšť. Fronta bude pomalu ustupovat. Právě začíná denní příliv 2 milionů dojíždějících. Profesionální tanečníci Bruce Late a Crystal Mainová celý týden dojíždí vlakem z Ipswiche do Londýna. Připravují se na další vystoupení. Crystal a já jsme od pondělka jezdili do Londýna. Trénovali jsme na taneční představení Strictly Ballroom Dancing. Bruce a Crystal patří mezi nejlepší britské tanečníky. Účastníme se národních i mezinárodních soutěží. Británii jsme reprezentovali na několika světových šampionátech. Tančí celá naše rodina. Máma s tátou vyučují tanec stejně jako moje sestra, je to rodinný podnik. Vedeme si dobře a jsme zabezpečení. Útočníci mají před sebou poslední zastávku. Jejich cílem je odpálit bomby v nejrušnější ranní špičce. Čas útoku je stanovený na 8:50. Londýn se pomalu probouzí. Ve městě s více než 7 miliony obyvateli panuje radostná nálada. Vysíláme z dějiště olympijských her v roce 2012. Věřili byste tomu? V příjemném ránu však do Londýna míří skupina sebevražedných útočníků ze severu. Hovořil jsem s velitelem městské policie Sirem Janem Blairem o bezpečnostním zajištění her. Zeptal jsem se, zda má metropolitní policie nějaké zkušenosti s událostí podobného rozsahu. Ne, domnívám se, že nemá. Určitě ne s akcí, která trvá 2 týdny v kuse. Útočníci z Yorkshireu dorazili na parkoviště u nádraží v Lutonu. Londýn je teroristickým terčem, zejména slavné londýnské památky a turistické atrakce. Nejdůležitější je ten pocit, lidé mají pocit, že Londýnu něco hrozí, tak už to je několik let. 3 muži z Yorkshireu mají na cestě do Londýna ještě jeden úkol. Musí vyzvednout 19-letého Jermaina Lindsayho, který také jede do Londýna. Lindsay je jamajského původu. Vyrostl v Yorkshireu a později se přestěhoval na jih do Aylesbury. Žije s těhotnou manželkou a malým dítětem a konvertoval na islám. Není známo, v kolik hodin odešel z domu, ale krátce po 7 už je na parkovišti v Lutonu. Jermaine Lindsay je 4. členem teroristického týmu. Nyní máme náskok. Jsem přesvědčený, že metropolitní policie a vůbec celá policie v Anglii velmi úzce spolupracuje s britskou tajnou službou. Máme velmi jasný jednotný postup, který je v západním světě výjimečný. Tým je kompletní. Útočníci dokončují poslední přípravy. Pečlivě balí své bomby do batohů. V 7 hodin 21 minut jsou zachyceni na průmyslové kameře, jak vstupují na nádraží. 4 muži, kteří na zádech nesou bomby, pojedou poslední část cesty do Londýna vlakem. Blíží se k městu, kde se ztratí mezi miliony lidí, kteří jedou do práce. Nikdo z nich netuší, že tento den je jiný. Hazel Chowl má 2 děti a žije v Hatfieldu. Také ona každý den dojíždí do práce do Londýna. Nedávno se celá její rodina sešla na svatbě dcery. Hazel má s dcerou velmi blízký vztah. Každé ráno si voláme, abychom se ujistili, že je všechno v pořádku. Obvykle spolu mluvíme kolem 7:45. Dojíždím do města už 7 let. Vystupuju na King's Cross Station. Pracuju pro britskou ortopedickou asociaci na chirurgické fakultě Royal College. Pracuju pro ně už 14 let. Miluju svou práci. Ráda pracuju na univerzitě. Bruce Late nasedá na vlak z Ipswiche. Těší se na další zkoušku nového představení.
Všechno bylo skvělé, byli jsme spokojení. Získali jsme angažmá v představení a všechno nám vycházelo. V té době se nám dařilo. Hazel odchází z domova a míří do své kanceláře v centru Londýna. Obvykle jezdí metrem po trase Piccadilly Line. Stejně jako ostatní cestující čte novinové titulky o olympijských hrách. Vydávají deník Metro, který si všichni cestující vyzvedávají na cestě do práce. Na titulní straně byly velké olympijské kruhy. Říkala jsem si, že by bylo hezké schovat si jeden výtisk, který bych mohla za 7 let ukazovat vnoučatům. Centrum Londýna, 8 hodin 20 minut, stanice King's Cross Thameslink. Z Lutonu přijíždí 4členná teroristická skupina. Na blízkou stanici metra King's Cross jdou pěšky. Pro provedení teroristického útoku by stěží našli výhodnější místo. King's Cross je hlavní křižovatka tras podzemní dráhy. Cestující tu přestupují na linky do různých částí Londýna. Útočníci mají v plánu rozjet se do několika různých směrů a odpálit bomby v dopravní špičce. Všechny nálože mají vybuchnout v 8:50. Sidik Khan a Shehzad Tanvir jdou na trasu Circle Line, odkud se dá jet na východ nebo na západ. Jermaine Lindsay také schází po eskalátorech a pravděpodobně jej doprovází Hasib Hussain. Nyní je 8 hodin 35 minut. Londýn se plní a nejrušnější špička v londýnském metru se rychle blíží. Sidik Khan nasedá na vlak západní trasy Circle Line. Vybral si druhý vagon zepředu. Souprava míří do zastávky Houston Square. Tady čeká univerzitní profesor John Tallock. Spěchal jsem, potřeboval jsem stihnout vlak v 9:15 do Cardiffu. Ten den odpoledne a následující den jsem chtěl dokončit kapitolu v mé knize o riziku v každodenním životě. Byl to můj velký den. John Tallock spěchá, aby se dostal přes Londýn. Musí stihnout vlak na hlavní trase do Walesu. Šel jsem tak, jak chodím vždycky. Koupil jsem si lístek za 2 libry a seběhl schody dolů. Právě mi ujel vlak. Však to znáte, spěcháte dolů a musíte se prodírat mezi lidmi, kteří jdou nahoru. Když jsem doběhl, dveře se mi zavřely před nosem. Pak jsem uviděl, že přijíždí další souprava. Byl jsem rád, protože jsem potřeboval chytit vlak z Paddingtonu, který odjížděl v 9:15. Nastoupil jsem do druhého vagónu, protože ten stojí nejblíže východu. Když jsem nastoupil, bylo tam jen jedno volné místo k sezení. John Tallock nyní sedí ve stejném vagónu jako Mohamed Sidik Khan. Shehzad Tanvir mezitím míří na vlak, který jede opačným směrem východně po Circle Line. Tanvir se prodírá davy na nástupišti. Vybírá si 3. vagon ze předu. Vlak míří na Liverpool Street Station, kam přijíždí Bruce Lade a Crystal Mainová z Ipswiche. Přijeli jsme na Liverpool Street asi v 8:40. Sešli jsme do metra a na tabuli stálo Circle Line 3 minuty. Šel jsem až na konec nástupiště. Doufal jsem, že tam nebude tolik lidí, vzal jsem si deník metro. Zběžně jsem ho prohlédl, chtěl jsem si číst po cestě. Čekali jsme 3 minuty. Několik zastávek od King's Cross pro Hazel začíná každodenní cestovní rituál. Na trase Piccadilly Line vždycky nastoupím do druhého vagónu. Když souprava zastaví v Holborn, vystoupím přímo u schodiště. Vím, že se rychle dostanu ven. Vyběhnu po eskalátorech a jsem v práci včas.
Každý den stojím ve stejném vagónu. Bylo tak plno, že člověk nemohl ani zvednout ruku. Nemohla jsem číst noviny. A tak jsem jen zavřela oči a otevřela jsem je jen, když vlak zastavil ve stanici. Je to jeden ze způsobů, jak zapomenout na to, že jste v přeplněném vagónu na Piccadilly Line. Zavřu oči a doufám, že brzy budu v cíli. Jermaine Lindsay a Hasib Hussein jsou stále ještě na King's Cross a chystají se nastoupit do vlaku. Northern Line je zavřená kvůli vykolejenému vlaku na sever od King's Cross. Co budeme dělat? Nevíme jistě, co se dělo dále. Podle jedné teorie chtěl Hussein jet na sever po uzavřené trase Northern Line. Tato teorie vychází z pozdějšího prohlášení, které bylo zveřejněno na webu islamistů. Útočníci prý chtěli jet na sever, na jih, na východ a na západ podle tvaru kříže. Už je téměř 8.50 a souprava Šehzada Tanvíra na Circle Line výjíždí do stanice Liverpool Street. Nastoupil a posadil se na opačnou stranu vedle dvojitých dveří. Bruce a Crystal jsou ve stejném vagónu jako Tanvír. Crystal se posadila vedle mě a opřela si hlavu o skleněnou přepážku. Já jsem otevřel noviny. Moc jsem se nerozhlížel, nevšímal jsem si lidí okolo. Vím, že bylo celkem plno, ale nebylo předspáno. Za okamžik bude 8.50. Lindsay má zpoždění. Právě se dostal na nástupiště. Souprava, ve které sedí Hazel, přijíždí na King's Cross. Lindsay míří na konec nástupiště a nastupuje do prvního vagónu. Od Hazel jej dělí necelý půl metr. Vyjeli jsme na King's Cross. Tam vystoupilo hodně lidí, ale mnoho jich zase přistoupilo. Lidé prosili, ať všichni postoupí dál do vozu, aby mohli všichni nastoupit. Byla jsem namáčknutá na dveře a na skleněnou výplň. A tak jsem jen zavřela oči a čekala, až dorazíme do Holborn. Říkala jsem si, už jen dvě stanice a budu tam. Je téměř 8.50. Tři bomboví útočníci jsou ve vybraných vlacích. Ve skotském Gleneagle se schází významní světoví státníci. Pro jejich hostitele premiéra Tonyho Blaira je to velký okamžik. Velkou zásluhou Tonyho Blaira se vůdci G8 chystají vydat historické prohlášení, které má ukončit africkou chudobu. Nejváženějším hostem je prezident George Bush. Děkuji za vaše pozvání, tohle bude úspěšný summit. Vůdci skupiny G8, sdružující nejbohatší země světa, chtějí umořit africký dluh a dostat se na titulní stránky novin. Sebevražední útočníci v Londýně mají jiné plány. Jeden z nich však stále hledá cíl. 18-letý Hasib Hussein opouští stanici metra. Jeho další pohyb neznáme. V podzemí už do útoku zbývají pouze vteřiny. Útočníci věří, že je čeká vstup do ráje. Nyní mají v rukou stovky nevinných životů. John Tallock se přesouvá blíže ke dveřím, aby mohl na další stanici rychle vystoupit. Na Edgware Road vystoupilo neobvykle mnoho lidí, vystoupil i muž, který seděl vedle mě, a tak jsem se posunul na konec sedadla. Nyní sedí necelý metr od Siddika Khana.
Trasa Piccadilly Line vede dost hluboko a taky tam horko. Obvykle se snažím stát vedle ventilačních oken poblíž nouzového východu. Mezi Hazel Chowlesovou a Jermainem Lindsayem jsou nyní pouze nouzové dveře. Je sotva půl metru od Hazel. Bylo celkem plno a já jsem začínala mít pocit klaustrofobie. Posadil jsem se, otevřel noviny a sklonil jsem hlavu ke čtení. Začal jsem vstávat, ale bohužel jsem se zase posadil. Uvědomil jsem si, že od Paddingtonu jsme ještě daleko. Sedl jsem si a pak... se to stalo. Sedmého července v 8:50 došlo v londýnském metru ke třem explozím rychle po sobě. Tři mladí muslimové se stali prvními sebevražednými atentátníky, kteří napadli Británii. Ozvala se hrozně hlasitá rána. Znělo to jako, když se zapne generátor. Byl to podobný zvuk, jako když něco startuje, ale milionkrát silněji. Bylo to náhlé a velmi rychlé, vyrazilo to okna a lidé leželi na zemi. Byl jsem omráčený. Je 8:51. Dopravní řídící středisko zaznamenalo problém. Circle Line hlásí podezření na výbuch. Pod zemí nastal chaos. Otevřela jsem oči a vagon byl plný kouře a sazí. Všude byl cítit kouř. Nevím, jestli jsem byl vůbec v bezvědomí. Pamatuji si už jen to, jak jsem ležel na zádech v temném vagónu. Upadly mi brýle, takže jsem moc neviděl. Cítil jsem, že mám mokrý obličej. Předpokládal jsem, že je to krev. Věděl jsem, že se mi stalo něco hodně špatného. Má první myšlenka byla, že umřu. Byl to hrozný pocit. Myslela jsem, že umřu. Je 8:53. Londýnské metro zachvátil zmatek. Už je jasné, že došlo k mimořádné situaci. Stanice metra v celém městě postihuje nevysvětlitelný výpadek proudu. Lidé na ulicích netuší, že pod nohama se jim odehrává tragédie. Posloucháte BBC Radio 5 Live. Dobré ráno, je čtvrtek 7. července, u mikrofonu Matthew Bannister. Naším dnešním diskuzním tématem je otázka, co podniknout, aby londýnské olympijské hry v roce 2012 byly nejlepší hry všech dob. V podzemí jsou v rozbitých vagónech uvězněny desítky lidí. Někteří vše fotografují na mobilní telefony. Vlak, ve kterém jsem stála, nakonec vykolejil. Slyšela jsem, jak se všichni míhají kolem a skřípe kov. Rozhlédla jsem se, ale dál do vagonu jsem vůbec neviděla. Bylo tam tma a plno kouře. Byla tam strašná spousta kouře. Otočil jsem se nalevo, protože jsem tam slyšel mluvit dva lidi, kteří mi byli nejblíž. Jeden ležel přes zbytky sedadla jako já, další ležel na zemi. Myslím, že sténali. Nevím, jestli se snažili na mě mluvit, slyšel jsem zvuk. Byli pokrytí krví stejně jako já. V tu chvíli jsem si uvědomil, že se stalo něco hrozného. Nešlo jen o mě. Všiml jsem si, že pode mnou ležely nějaké části těla. Byly opřené o sedadlo. Vypadalo to jako kosti a maso. Bylo to jako výjev z řeznictví. Pak tam byla nějaká kůže. Vážně, ani jsem nepoznal, která část lidského těla to byla, ale bylo to odporné. Bylo to naprosto strašné. Jakmile jsem to zahlédl, řekl jsem si, že tam se nepodívám. Je 8:59. Řídící středisko londýnského metra dostává další hlášení. Kromě Liverpool Street se vyskytly problémy i na stanici Edgware Road. Všude je kouř a cestující jdou pěšky po trati. Londýnské metro volá hasičský sbor.
Hluboko pod zemí na Piccadilly Line jsou neúnosné podmínky. Lidé začali panikařit. Někdo říkal, ať rozbijí okna, abychom se dostali ven. Rozbijte okna. Jiní lidé křičeli, že se okna nemají rozbíjet, protože dovnitř se nažene kouř. Nedalo se dýchat. Všechny lidi pálili oči. Mě taky pálili oči. Před mnou stál muž, který se snažil všechny uklidnit. A pak všechno stichlo. Z vagonu před námi byl slyšet nářek. Lidé rozbíjeli okna, slyšeli jsme, jak se tříští sklo. Bruce Slade se v Aldgate zatím zpamatovává z otřesu mozku. Jakmile jsem se dostal k sobě, vzpomněl jsem si na Crystal. Kde je Crystal? Podíval jsem se napravo a uviděl jsem ji. Myslím, že se také zrovna probrala. Byla trochu hysterická. No, trochu, to je asi slabé slovo. Dívala se na člověka, který na ní ležel, a já jsem řekl, jsi v pořádku, Crystal, jsi v pořádku? A ona odpověděla, já nevím. V té chvíli jsem se začal ptát sám sebe, jsem v pořádku já? Zkusil jsem pohnout nohama a uvědomil jsem si, že na mě také někdo leží. Pomyslel jsem si, že nesmím hýbat nohama. Ta paní, která na mě ležela, totiž byla docela těžká a mezi ní a mýma nohama byly kousky kovu a trosek. Síla výbuchu odvrhla dvě ženy z přední části vagónu na Bruce a Crystal. Podíval jsem se na paní, která na mě ležela. Nevěděl jsem, jestli je naživu. Pamatuji se, že sebou škubala a bylo slyšet, jak dýchá. Podíval jsem se dolů, podíval jsem se na ní. Byla... Vůbec se nehýbala, kromě toho zvláštního škubání každých pár minut. Z toho jsem usoudil, že je stále naživu. Řekl jsem si, že se nebudu snažit sundat ji ze sebe ani s ní hýbat. Nevěděl jsem, jestli by ji to nezabilo. Rozhodl jsem se zůstat úplně v klidu a počkat, až přijedou záchranáři. Je 9 hodin 10 minut. Operační velitel Piccadilly Line volá záchranku. Zpráva o neštěstí se dostává do médií. Za pár let po té události tam zase poroste tráva. Bobe, můžu vás na chvíli přerušit? Právě jsem dostal zprávy, které bych rád sdělil posluchačům. Právě jsme dostali naléhavé zprávy z tiskové agentury. Nedaleko stanice Liverpool Street došlo k výbuchu. Je to ve východní části Londýna, nebo spíše na hranici čtvrti. Možná znáte švýcarskou budovu, známou jako Gherkin. V posledních letech se z ní stal významný orientační bod. To je nedaleko stanice Liverpool Street. Tuto zprávu jsme obdrželi od britské dopravní policie. Zpráva o výbuchu na Edgware Road se do médií ještě nedostala. Navzdory tomu, že John Tallock seděl sotva metr od útočníka, výbuch přežil. Je však vážně zraněný. V první chvíli jsem vůbec nevnímal mrtvá těla nebo rozbitý vagón. Soustředil jsem se na vlastní tělo. Nohy a trup byly v pořádku. Měl jsem zranění na hlavě, ale poháněl mě adrenalin vyvolaný pudem sebezáchovy. Pokračoval jsem ve svém úkolu, už jsem nespěchal do Cardiffu, abych napsal výzkumnou zprávu. Chtěl jsem najít brýle a batoh. Bruce Slade v Aldgate zůstává uvězněn pod vážně zraněnou cestující. Čekání na záchranáře po výbuchu mi připadalo jako věčnost. Zdálo se mi, že tu jen sedíme a čekáme, zatímco kolem nás chodí lidé. Připadalo mi, že všichni jsou v pořádku, jen my tu sedíme a čekáme a čekáme a čekáme. Všiml jsem si, že paní, co ležela na mě, se najednou přestala hýbat. Nejhorší bylo, že z ní vytryskla krev přímo mě na nohy. To bylo strašné. Začal jsem se třást a cítil jsem se hrozně. Nevím, jestli v té chvíli zemřela, protože vypadala pořád stejně. Pamatuju si, jak jsem si říkal, tahle paní to nepřežije a já s tím nemůžu nic dělat.
To bylo těžké. Londýnské metro ještě netuší, že sérii výbuchů v podzemní dráze způsobily bomby. Panuje nejistota a všechny soupravy dostávají pokyn zastavit v příští stanici a počkat na další instrukce. V ulicích se objevují stresovaní cestující. Zhasla světla a lidé křičeli, bylo to strašné. Lidé začali prosit a modlit se k Bohu. Panikařili a rozbíjeli skla vagónů holýma rukama. Všude byl kouř. V tunelu jsme se snažili zavřít dveře, protože všude byl kouř, nedalo se dýchat. Bang, mysleli jsme, že hoří. Všude byl zápach a kouř, nemohli jsme dýchat, nemohli jsme nic dělat, bylo to strašné. Cestující na trase Circle Line se začínají objevovat u stanice Edgware Road. Desítky zraněných lidí v šoku bezmocně kráčeli po ulici. Kolem jdoucí Paul Dodge převzal kontrolu nad situací. Viděl jsem, jak ze stanice Edgware vycházejí viditelně zranění lidé. Znepokojilo mě to a ještě víc mě vyděsilo, že tito lidé neměli kam jít. V tu chvíli už tam mohlo být tak 50 zraněných, o které nikdo nepečoval. A jejich počet rostl. Poblíž nebyli žádní zdravotníci. Policisté uzavírali oblast. Nechtěl jsem je zdržovat od práce, tak jsem se instinktivně rozhodl zajít do obchodu Marks & Spencer. Řekl jsem jim, že potřebujeme zařídit nouzové shromaždiště a místo, kam přivedeme zraněné. Paul Dodge na částečný úvazek pracuje jako hasič a tak má výcvik první pomoci. Z obchodu Marks & Spencer vytvořil nouzové středisko péče. Zaměstnanci obchodu přinesli z místnosti pro personál spoustu židlí, aby se lidé mohli posadit. Za chvíli tam bylo přelidněno, což komplikovalo péči o vážně zraněné, které jsme chtěli přivést do obchodu. Oznámil jsem, že lidé bez vážnějších zranění by se měli přesunout do zadní části obchodu. Tak jsme místo u vchodu uvolnili pro vážně zraněné. Paul Dodge poskytuje první pomoc, kde to jen jde. Jeho fotografie s popálenou Davini Tarellovou se později stala jedním z charakteristických snímků ze 7. července. Do zadní části obchodu začínali přicházet lidé, které přivezla policie. Dostali kelímky s vodou, ale než došli dovnitř, měli je prázdné. Zašel jsem do lednice a dostal jsem spoustu lahví vody, které jsem přinesl ke vchodu. Zaměstnance Marks & Spencer jsem požádal, aby dopředu přinesli další. Chtěl jsem, aby si lidé naplnili kelímky. Někteří se nadýchali kouře a tak si vzali celou láhev. Jiní byli popáleni. Spouští se krizový plán pro případ hromadného neštěstí. Záchranáři nyní reagují na několik výbuchů v celém Londýně. V současné době jde hlavně o pokračující záchranné operace, to je priorita. Chceme se ujistit, že lidé jsou v bezpečí a mají zdravotní péči, kterou potřebují. Od výbuchu uplynulo půl hodiny. Záchranáři se dostávají k předním vagónům soupravy v úzkém tunelu trasy King's Cross. Z ostatních vagónů k nám došla zpráva, že se blíží záchranáři. Postupně všem pomáhají dostat se z vagónu a až se dostanou k nám, zachrání nás. Všichni samozřejmě spanikařili a snažili se dostat ke dveřím. Lidé, kteří seděli na sedadlech za mnou, náhle vstali. Jeden pán z vagónu hned vedle mě to začal organizovat. Řekl všem, že si mají sednout. Když přijeli záchranáři, pomohli nám dostat se ven. Chytili jsme se za ruce a přešli jsme do vedlejšího vagónu. Záchranáři nás pak vyzvedli. Vyzvedli nás z vagónu na trať. V tunelu byla úplná tma a byl stále plný kouře. Prosím o vaši pozornost. Tohle je velmi vážná událost. Potřebujeme vaši spolupráci. Děláme, co můžeme. Potřebujeme vaši pomoc.
Řada lidí se v jednu chvíli úplně zastavila. Po mé pravé straně stál pán v reflexní vestě. Chvíli jsem tam stála a když jsem přivykla na tmu, zahlédla jsem něco jako v hromadu hadrů. Leželo to na trati u vlaku. Vagon vykolejil, takže bylo jasně vidět kolejnice. Potom... Promiňte. Pak jsem si uvědomila, že to je tělo. Bylo to tělo bez nohou. Nevím, na co jsem myslela. Nemohla... Nedávalo mi to smysl. Kdybychom do něčeho narazili, jak by se to tělo dostalo sem na trať? Zeptala jsem se toho pána vedle mě, jestli to je opravdu tělo. Odpověděl, ano, je to tělo. Ale prosím vás, nic neříkejte, nebo vypukne panika. Asi 3/4 hodiny po výbuchu se záchranáři dostali k vagónu Johna Taloka na Edgware Road. Záchranář přinesl nosítka a řekl mi, že mě na ně položí. Já odpověděl, ne, ne, nechte mě jít, půjdu sám, to zvládnu. Oni mi domluvili a položili mě na nosítka. Dostal jsem se nahoru po schodech a potom ven před stanici. John je zachycen na fotografii, jak vychází ze stanice metra. Snímek obletěl celý svět. John má vážné tržné rány na hlavě, popáleniny na rukou a silně krvácí. Vzali mě do obchodu Marks and Spencer a posadili mě na zem. Pak jsem se poprvé obrátil na člověka, který byl také ve vlaku. Byl celý ovázaný. Zeptal jsem se ho, jestli ví, co se stalo. Odpověděl, že došlo k nějakému výbuchu. Řekl jsem, proč si to myslíte. Odpověděl, že tam zůstal velký kráter. To bylo poprvé, co jsem slyšel, že nešlo jen o obyčejnou srážku vlaku. Vážně zranění lidé, které jsme ošetřovali v obchodu Marks & Spencer, utrpěli povrchové popáleniny a vážné tržné rány. Posadili jsme je na židle nebo na podlahu. V tu chvíli jsme na místě měli 2 zdravotnické záchranáře a 1 lékaře, kteří se museli postarat o 120 zraněných lidí. Mezitím do obchodu Marks & Spencer přiváděli další vážně zraněné lidi. Už jsme vyčerpali všechny zdravotnické zásoby ze sanitky, která stála venku. V tu chvíli přijelo několik policistů v civilu, místo aby přišli a řekli, fajn, už jsme tady, přebíráme velení. Přišli za mnou a za dalšími lidmi, kteří nám pomáhali a zeptali se, jsme tady, co od nás potřebujete? To bylo moc povzbuzující. Myslím, že za daných okolností to bylo to nejlepší, co mohli udělat. My jsme znali aktuální situaci a věděli jsme, kde jsou vážně zranění a kde se pohybují další pacienti. Mohli jsme informovat, jak se věci mají a co je potřeba udělat. Velitel londýnské policie chce uklidnit rozrušené cestující a tak vystoupí v televizi. Žádám obyvatele Londýna, aby zůstali tam, kde jsou. Nesnažte se nikam jezdit. Máme situaci pod kontrolou. Londýňané se cítí v pasti. Nikdo netuší, že další výbuch teprve přijde. 4. útočník je ještě na cestě. V jednu chvíli si jdete po svých a najednou bang. Mysleli jsme, že hoří ten zápach. Lidé křičeli, bylo to strašné. Procházeli jsme kolem velké jámy, na trati ležela mrtvá těla. Je 9 hodin ráno 7. července. 3 mladí muslimové se právě odpálili ve vlacích londýnského metra. Desítky lidí zabili a stovky jich zranili. Podzemní dráha se zastavila a ranní špička se změnila v chaos. 4. člen sebevražedné mise je stále v ulicích Londýna. Má se za to, že porucha na trase Northern Line zabránila Hasibu Husseinovi, aby odpálil bomby v metru, jak původně plánoval. Neblesklo to. Ne, občas to nefunguje. Mám to zkusit znovu? Ne, ne, to stačí.
Novinář na penzi John Falding a jeho izraelská přítelkyně Anat Rosenbergová už jsou spolu téměř jeden rok. Společný večer zaznamenali na digitální fotoaparát. John a Anat byli 6. července v divadle. Druhý den si nařídili budík na 8 hodin ráno. Když se probudila, řekla: jsem unavená, můžeš to posunout? Tak jsem ho nařídil na 8:20. Když se konečně probrala, měla zpoždění jako obvykle. Ani si nestihla dát snídaní. Zatímco se chystala, uvařil jsem jí čaj a zanesl ho do ložnice. V 9 hodin byla hotová. Chtěl jsem jí ještě něco říct, ale ona odpověděla: promiň, spěchám. S tím vyběhla ze dveří. V ten den, myslím, že to bylo vůbec poprvé za celou dobu, se při odchodu ani neohlédla, aby zamávala. Prostě se běhla ze schodů. Anat má zpoždění, podzemní dráha stojí a tak jede do Houstonu. Odtud jezdí autobus, který ji zaveze do její kanceláře ve čtvrti North London. Do Houstonu míří i Australanka Louise Berryová, která také pracuje v North Londonu. Přijela jsem do Londýna na 2leté pracovní vízum. Byla to příležitost žít a pracovat v cizí zemi a cestovat po Evropě. Už jsem tu asi 12 měsíců. Okolo 9. hodiny Hussein krátce po sobě volá všem třem útočníkům. Zdá se, že neví, co dál. Nikdo se však neozývá, jejich telefony jsou hluché. Teď je Hussein sám, zmatek v dopravní špičce roste. Zoufalství cestujících je patrné z telefonátů v médiích. Máme na lince Catherine, byla ve stanici, která se musela evakuovat. Catherine, povězte nám, co se stalo. Vůbec nevím, co se děje. Stojím tu se stovkami dalších lidí. Uvízli jsme tu. Do hlavní stanice King's Cross stále proudí cestující. Doufají, že metro už pojede. Mezi nimi je Liza Frenchová. Žiju v Newcastlu, pracuju pro British Telecom. Mám tým lidí, kteří pracují v různých částech Británie. Někdy jezdím na mítingy do Londýna a dalších měst. Liza myslí, že ji čeká běžný den na mítingu v North London. Všechno je však jinak. Přišla jsem do hlavní haly na King's Cross. Zamířila jsem ke vchodu do metra, ale tam stálo několik zaměstnanců a policistů. U schodů se shromáždil menší dav, posílali lidi pryč a vysvětlovali, že dole je nějaký problém. Říkali, že metro pojede asi tak za hodinu. Doporučili nám, abychom šli pěšky na stanici Houston. Trvá to asi 10 minut. 3 kilometry od King's Cross si lékař emergentní medicíny Jim Ryan dopřává ranní siestu v klubu. V klidu jsem snídal v klubu s kolegou, s nímž jsem den předtím večeřel. Najednou v klubovní jídelně zazvonil telefon. To nikdy nevěstí nic dobrého. Je to proti pravidlům, je to ale krizový telefon, který musím mít zapnutý. Bylo asi kolem 9:30. Volal mi kolega a řekl: nevím, co se děje, ale něco ano, přijeď. Johnu Faldingovi také zazvonil telefon. Anat mi asi za 5 nebo 10 minut zavolala z mobilu. Řekla mi, že v Houstonu je plno lidí. Odpověděl jsem, že to je pochopitelné. V televizi totiž právě říkali, že stanice je zavřená. Řekl jsem jí: víš co, vrať se zpátky jednu zastávku. Postav se do fronty a odtamtud chytíš autobus. O pár minut později mi zavolala znovu. Řekla, že je v autobusu číslo 30 směrem na Highbury Park. Měla strach, že v Houstonu se do autobusu nahrne spousta lidí. Poradil jsem jí, ať se posadí poblíž dveří, aby mohla snadno vystoupit. Odpověděla mi, že sedí hned u dveří. Obvykle nastupovala zadem, takže si dokážu představit, kde asi seděla. Autobus číslo 30 je pro cestující, kteří míří na sever města, alternativou pro trasu Northern Line. Australanka Louise Berryová nastoupila na stejné stanici jako Anat Rosenbergová.
Když jsem přijela do Houstonu, ptala jsem se lidí, kterým autobusem se dostanu na Islington nebo Angel. Někteří mi radili, ať jedu 25, jiní mi doporučovali 30. Nastoupila jsem do patrového autobusu číslo 30. V té době byl celkem prázdný. Bylo tam dost místa a tak jsem prošla vozem a sedla jsem si úplně vzadu v levém rohu autobusu. Louise Berryová a Anat Rosenbergová sedí pouze několik míst od sebe. Další zastávka je Houston Station. Míří sem také Hasib Hussein. V tuto chvíli už je však celé metro evakuované a tak se Hussein rozhodne nastoupit do autobusu. Liza Frenchová je přesvědčena, že vedle něho stála ve frontě. Při čekání na autobus jsem stála někde uprostřed davu. Všimla jsem si, že několik lidí proklouzlo do autobusu za námi a předběhli nás. Jeden člověk měl velký batoh, který si musel sundat z ramen, aby se protáhl kolem mě a mé tašky s notebookem. Někdo řekl, že nahoře je ještě několik míst. V přízemí bylo úplně plno. Já a ten člověk s batohem jsme tedy vyšli po schodech. Všimla jsem si, že nalevo uprostřed po mé pravé straně je volné sedadlo. Předpokládala jsem, že si tam sedne. Několik volných míst bylo také vzadu. Ten muž prošel až do zadní části autobusu. Je 9:30, 40 minut poté, co se sebevražední útočníci odpálili v londýnském metru. Hasib Hussein nyní sedí vzadu v patře autobusu číslo 30. Měl by jet na sever, ale kvůli dopravnímu chaosu je odkloněn na jih směrem na Tavistock Square. Jim Ryan spěchá do nemocnice University College Hospital, která je hned za rohem. Prošel jsem ulicí Tottenham Court Road a zamířil jsem k nemocnici. Celou dobu mi volal kolega Andy McGuinness a říkal, ano, něco se děje. Bylo zajímavé, jak se informace postupně měnily. Nejdříve jsme slyšeli, něco se stalo, ale nevíme co. Později něco se stalo, zřejmě nějaká nehoda na elektrickém vedení v metru. Došlo k výbuchu, potom pravděpodobně to byla teroristická bomba. A nakonec byly to dvě bomby. Louise Berryová v autobuse telefonuje rodině a přátelům, které vyděsily zprávy o explozích. Anata Rosenbergová sedí několik sedadel od Louise a ještě jednou telefonuje svému příteli Johnu Faldingovi. Vždycky se velmi zajímala o mou práci ve funkci předsedy St. Marylebone Society a zejména o počet požárů v oblasti. Napadlo ji, že tuto událost bychom mohli zařadit do našeho zpravodaje. Je 9:45. Od výbuchu v metru neuplynula ani hodina. Dostala jsem SMSku od přítele, napsal, byly to bomby, štěstí, že si tam nebyla. Jakmile vyslovila zpravodaj, slyšel jsem děsivý, nepřirozený zvuk v pozadí. Po několika vteřinách telefon vypadl. Vím, jak zní výbuch bomby. Není to jako, když vám vystřelí do výfuku. Ten zvuk proniká do morku kostí. Řekl jsem si, pane bože, máme tu další. Autobus vybuchl v 9 hodin 47 minut. Stojí přímo před britskou lékařskou asociací. Chirurg Mohib Khan předsedá konferenci. Je jedním z prvních na místě. Slyšeli jsme ohlušující zvuk. Byla to hluboká, hlasitá rána. Měli jsme pocit, že se tato budova otřásla. Okamžitě jsem kolegům řekl, že někde vybuchla bomba. Konference byla zrušena. Od hlavní brány se ozval křik. Potřebujeme doktory, potřebujeme doktory. V našem výboru jsme tři lékaři, všichni chirurgové. Vyběhli jsme ven. To, co jsme uviděli na ulici, byl naprostý masakr. Z toho výbuchu si vůbec nic nepamatuju. Probudila jsem se s hlavou na kolenou.
Uvědomila jsem si, že mám něco v ústech. Byl to můj zub. Vyplivla jsem ho. Před námi to vypadalo celkem normálně. Sedadla byla nedotčená a lidé vstávali. Když jsme se otočili, zadní část autobusu se propadla. Držela ji 8 cm silná podlaha, která se pak ohnula dolů. Liza Frenchová má štěstí, že přežila. Výbuch utrhl střechu a přimáčkl zadní část horního patra na cestující, kteří seděli dole. Louise Berryová zůstala uvězněná pod stropem. Byla jsem úplně ohnutá dopředu. Hlavu jsem měla mezi koleny. Střecha nebo spíš podlaha vrchního patra mi spadla na hlavu. Zezadu mě také něco přimáčklo. Měla jsem pocit, že se na mě zřítilo něco z vrchu a něco zezadu. Zůstala jsem uvězněná v sedadle v zadní části autobusu pod zříceným horním patrem. Zatímco Louise zůstala uvězněná v troskách, Liza Frenchová našla únikovou cestu. Ze schodiště vykoukl nějaký muž a zavolal, je tu ještě někdo? Potom zacloumal kusem kovu, který zakrýval schodiště a řekl, tohle zvedněte a protáhněte se tudy ven. Přelezli jsme přes sedadla a batohy a vylezli jsme z autobusu. Všude byl zkroucený kov. Na zemi ležely části těla, na chodníku ležely mrtví. Jedno tělo, které jsem viděl, nemělo ruce, nohy ani hlavu. Byl to jen trup. Byla to strašlivá scéna, která mě na několik vteřin úplně omráčila. Nevěděl jsem, kde začít. To je pravda. Nevěděl jsem, kterému pacientovi se mám věnovat dřív. Všichni potřebovali pomoc. Předáme slovo našemu reportérovi Bobu Millsovi, který je dnes ráno na Russell Square. Bobe, řekni nám, co jsi viděl. Pokud vím, v autobuse na Russell Square vybuchla bomba nebo něco takového. Musí tam být mnoho vážných zranění. Všichni lidé se odtud snaží dostat. Každý říká, nemůžeme jet metrem, nemůžeme jít po ulici, kam máme pro Boha jít? Lidé v panice a zmatku prchají z Tavistock Square. Americká vědecká pracovnice Stephanie Ryak-Akwejová tudy prochází při cestě do práce. Kamery zachytily, jak se vydává na pomoc. Nejdřív jsem viděla někoho, kdo vypadal jako žena. Nedalo se to poznat. Vím jen, že na sobě měla květované šaty. Měla ošklivě pokroucené tělo a přetočenou hlavu. Ležela na zemi. Myslím, že jí chyběly nějaké části těla a kusy masa. Později jí někdo zakryl dekou. Lidé sténali a křičeli a tak jsem rychle šla pomáhat. Nemocnice University College Hospital leží nejblíže k místu neštěstí. Připravuje se na krizovou situaci. Chirurg Jim Ryan informuje média o probíhajících přípravách. Odezva je ohromná, přišli dokonce i kolegové z budovy za námi. Přicházejí sem pracovníci a nabízejí, že mohou darovat krev. Personál však stále netuší, co jej čeká. Do naší řídící místnosti jsme umístili standardní televizní přijímače. Momentálně máme 3 obrazovky, na kterých můžete sledovat Sky News nebo BBC. Zprávy jsou pro nás zdrojem informací, protože novináři jsou na místě dříve, než dostaneme oficiální údaje od policie a záchranné služby. Ze záběrů, které jsme viděli na kameře, je zřejmé, že se něco děje v celém Londýně. Jsem stále uvězněná v troskách. Vedle mě je jedna dívka a přede mnou je další dívka, která seděla čelem ke mně. Cítím jejich nohy, ale necítím v nich žádný život. Okamžitě jsem pochopila, kde jsem. Zahlédla jsem něco, co vypadalo jako záblesk denního světla. Hned jsem se sehnula dolů mezi mé a jejich nohy a vyplazila jsem se ven. Zraněná Louise Berryová se i přes bolesti snaží dostat z autobusu. Když jsem se dostala na zem, podlaha byla celá pokrytá sklem. Viděla jsem části těla a končetiny.
Na podlaze kolem mě leželi lidé a všude bylo moře roztříštěného skla. Stále jsem byla v šoku, ale podařilo se mi vytáhnout mobilní telefon a zavolat příteli. Byla jsem naprosto hysterická a opakovala jsem: v autobuse byla bomba, necítím krk, bolí mě krk. Pak jsem se prostě položila na silnici. Policie má podezření, že výbuch autobusu způsobila bomba. Slyšeli jsme, že londýnské výbuchy způsobily vážná zranění, ale dosud jsme nedostali zprávy o žádných mrtvých. Média informují o teroristickém útoku na autobus. Příčina tragédie začíná být zřejmá. Rozhlédla jsem se kolem a snažila se překročit kusy těla, abych zjistila, jestli je tam ještě někdo naživu. Byl tam mladý muž, který se snažil protáhnout ven z autobusu v místech, kde došlo k explozi. Vzpíral se rukama a křičel. Ne moc nahlas, spíš jen sténal a naříkal. Snažil se dostat ven a potom spadl a už jsem ho neviděla. Začala jsem křičet. Někdo tu je, prosím, pojďte sem a dostaňte ho ven. Nevěděla jsem, jestli tam právě neumírá. Přišli hasiči, sledovala jsem, jak toho muže vytahují ven. Když ho vytáhli, viděla jsem, že výbuch mu utrhl spodní část nohou. Všude měl zlomky kostí a silně krvácel. Nejsem si jistá, jestli to přežil. Louis leží na chodníku uprostřed sutin. Nakonec ji někdo odnesl do bezpečí. Za půl hodiny přišla větší skupina lidí a přinesli stůl. Velmi opatrně a pečlivě mě přesunuli na stůl a převezli mě do budovy lékařské asociace. Louis je převezena na dvůr britské lékařské asociace, kde byla zřízena polní nemocnice. Narazila jsem na ženu, jmenovala se Louis, jak jsem později zjistila. Když jsem šla kolem, zrovna ji ošetřovala lékařka. Řekla mi, abych jí zafixovala krk dvěma stočenými ručníky. To jsem udělala. Očividně nemohla hýbat krkem. Vzpomínám si na jednu paní s dlouhými hnědými vlasy. Dívala se na mě a říkala mi, že budu v pořádku. Zabezpečila mi hlavu ručníkem, než někdo sehnal krční límec a než mi ho mohli nasadit. Zdálo se, že je vzhůru. Stála jsem přímo nad ní a držela jí hlavu. Ta druhá paní zatím pevně fixovala krk k podložce tak, aby ji nezranila. Vzpomínám si, že jsem začala propadat zoufalství. Rozrušovalo mě hlavně to, co se dělo v místnosti a zvuky, které jsem slyšela v okolí. Pamatuju si, jak jsem začínala brečet a ta paní se na mě dívala. Vypadala hodně rozrušená. Podívala jsem se jí na tělo. Nohy měla přikryté dekou, ale viděla jsem, že na trupu neměla ani škrábanec. Podívala jsem se jí do očí a řekla, všechno bude v pořádku, přežila jste, jste naživu. Neumřete a všechno bude v pořádku. V tu chvíli jí vytryskly slzy. V 10 hodin už média měla jistotu, že šlo o organizovaný útok na hlavní město. Podle zdrojů ze Scotland Yardu byly útoky vysoce koordinované. To by naznačovalo, že se jedná o teroristický útok. V tuto chvíli to tak alespoň vypadá. Zmínili, že v autobuse vybuchla bomba. Z toho, co jsem slyšel, jsem se obával nejhoršího. Nebyl jsem si však jistý, o který autobus jde. Znovu jsem si to celé prošel. Ano, říkali, že to bylo číslo 30. Tam se to stalo, čas odpovídá. Pak tu jsou ty zvuky, které jsem slyšel, a fakt, že Anat se mi už neozvala. V tu chvíli už jsem to věděl. Později se potvrdilo, že Anat Rosenbergová je jednou ze 13 osob, které zahynuly v autobuse číslo 30.
7. července, v den, kdy Londýn napadli teroristé, výbuchy v metru zabily 39 nevinných lidí. Nejprve došlo k explozím pod zemí. Potom na Tavistock Square 49 vybuchl autobus číslo 30. Londýňané nemají pochyb, že šlo o koordinovaný teroristický útok. V poledne Tony Blair přerušuje summit v Glen Eagles, aby promluvil k národu. Víme, že výbuchy mají své oběti. Mnozí lidé jsou zranění a někteří zahynuli. V myšlenkách jsme spolu s oběťmi a jejich rodinami a modlíme se za ně. Poté Blair odjíždí ze summitu G8, aby předsedal výboru COBRA, což je vládní výbor pro mimořádné situace. Letí do města, které počítá své mrtvé a ošetřuje zraněné. Bylo tam mnoho vážných zranění. Chtěla jsem se dostat z nemocnice a jít domů. Lidé při výbuchu zemřeli. Byl to jen takový běžný den, jenom běžný den. Nemocnice je úlevou také pro Johna Taloka. Utrpěl četná zranění a popáleniny, ale přežil bombu, která explodovala sotva metr od něj. Byl jsem v šoku, byl jsem zmatený, potřeboval jsem pomoc. Ten týž den večer 10 hodin po události jsem se chystal jíst polévku. Když jsem otevřel ústa, v puse jsem měl ještě kus skla. Samé sklo, to je má hlavní vědomá vzpomínka po příjezdu do nemocnice. Moře skla. Louise Berryová je přepravena do nemocnice. Od chvíle, co se dostala z autobusu, už uplynula víc než hodina. Louise má zlomený krk, který se bude hojit několik týdnů. Lékaři byli úžasní, všichni byli laskaví, starostliví, milí. Myslím, že je ani nemohu dost vynachválit. Ještě téhož dne jde Louise na operaci, při které jí odstraní předmět z hluboké rány v noze. Ukáže se, že je to kus bomby. Odvezli mě na urgentní operaci nohy. V noze mi našli spínač bomby. To je ten malý kousek, který se odlomí z vrchní části bomby. Projel mi do nohy spolu s dalšími kousky a úlomky. Zprávy o bombových útocích obletěly svět. Londýnský starosta Ken Livingstone je v Singapuru, kde byl Londýn vybrán pro pořádání olympijských her v roce 2012. Terčem útoku nebyli prezidenti nebo premiéři. Cílem byli obyčejní pracující Londýňané, černí i bílí, muslimové i křesťané, hinduisté i židé, mladí i staří. Byl to nevybíravý pokus zavraždit co nejvíce lidí bez ohledu na jejich věk, společenskou vrstvu či náboženství. Zatím není žádná ideologie, nestojí zatím ani rána osudu. Je to pokus o náhodnou masovou vraždu. Čas běží a lidé v celém městě se zoufale snaží zjistit zprávy o svých milovaných. Policie zřizuje nouzovou telefonní linku. Pokud potřebujete pomoci nebo získat informace, které se týkají dnešního děsivého dne, volejte číslo 087-0156-6344. Na linku volá přes 100 000 lidí, mezi nimi je i žena z Colenso Mount v Leeds. Ano, ano, bojím se o syna. Je to matka 18-letého Hasiba Husseina. Říká, že předchozí večer odjel do Londýna s přáteli a nyní zmizel. Později je Husseinovo tělo identifikováno ve vybuchlém autobusu. Těla jeho přátel jsou nalezena v metru. Ukazuje se zarážející fakt. Londýn napadli teroristé, kteří vyrostli v Británii. V následujících dnech policie zveřejňuje záběry útočníků z bezpečnostních kamer. Snímky osvěžily paměť nejméně jedné z obětí. Když jsem viděla záběry 4 potenciálních podezřelých, uvědomila jsem si, že ten člověk, který za mnou stál ve frontě na autobus, mohl být jedním z útočníků.
Myslím, že to mě šokovalo víc než samotný výbuch bomby. Šokovalo mě, že jsem mu byla tak blízko, že prošel kolem mě. Čtyři mladí Britové vyhlásili válku svým vlastním spoluobčanům. Nejprve se zdálo, že po sobě nezanechali žádné dopisy, v nichž by své počínání vysvětlili. Jejich motivy však byly zřejmé. V uličkách Beeston a Holbeck v Leedsu Sadiq Khan oslovuje mladé věřící, které získává pro svou věc. V domech mládeže a v posilovnách plánuje domácí džihád, neboli válku proti západní civilizaci. 8 týdnů po útocích televize Al Jazeera dostává zprávu ze záhrobí. Budu stručný a půjdu rovnou k věci. To, co chci říct, už přede mnou vyslovili mnohem výřečnější lidé, než jsem já. Je to video Mohameda Sadiqa Khana. Policie se domnívá, že právě on byl vůdcem skupiny. Záběry obsahují chladné a děsivé poselství pro obyvatele Británie. Vaše demokraticky zvolená vláda ve světě neustále podporuje zločiny proti mému lidu. Podporujete tuto vládu a tak jste přímo zodpovědní za její činy. Právě tak jsem já přímo zodpovědný za ochranu a pomstu svých muslimských bratrů a sester. Dokud se nebudeme cítit v bezpečí, vy budete naším terčem. Dokud nepřestanete střílet, zabíjet, věznit a mučit můj lid, tato válka neskončí. Jsme ve válce a já jsem voják. Nyní vážnost situace okusíte na vlastní kůži. Útoky ze 7. července neočekávaným způsobem zasáhly do života mnoha lidí. Pět dní jsem nemohl spát, nedokázal jsem ani na hodinu usnout. Neměl jsem sice žádné noční můry nebo něco podobného, ale něco v mém těle mi prostě nedovolovalo usnout. Bruce Slade a Crystal Mainová se natolik zotavili, že mohli odjet na turné se svým představením Strictly Ballroom Dancing. Bruce však stále pronásledují vzpomínky na bombu. Když máte flashback, jste zpátky na místě události, jsem opět v tom vlaku. Prožívám to, co jsem cítil. To není nic příjemného. Prožíváte emoce, které jste v tu chvíli cítili. Vnímáte to, co prožívali lidé okolo, cítíte strach. Bojíte se, jestli to přežijete, jestli neumřete, to je strašné, to je flashback. Když se vám to stane, není to moc příjemné, mně se to pořád stává. Teď víc než před pár týdny. John Tallock je stále traumatizovaný tím, co zažil. Zřejmě se ještě nějaký čas nevrátí do práce. Bojím se znovu jet do Londýna. Nejraději bych se zamkla doma. Tam se cítím v bezpečí. Chtěla bych tam zůstat navždy. To nechci. Chtěla bych se vrátit do normálního života. Život už nikdy nebude jako dřív. Tolik lidí zemřelo. Hazel je zpátky v práci, ale už nejezdí metrem. Louise Berryová se pomalu zotavuje, ale stále ještě musí nosit krční límec. Události toho červencového rána se mnohým lidem stále vrací. Někteří litují, že všechno nebylo jinak. Samozřejmě mě často napadá, co kdyby vstala v 8, ale to je pořád samé, co kdyby. Během tohoto období jsem zjistil, že nejhorší dvě anglická slova jsou co a kdyby. Sedmý červenec 2005 si nakonec vyžádal víc než 700 zraněných. 52 nevinných lidí zemřelo. Policejní vyšetřování pokračuje, ale účastníci tragédie stále truchlí. Snaží se vyrovnat s tím, co zažili, a žít dál, jak nejlépe umí. České znění vyrobila společnost SDI Sun Studio v roce 2009.